Čau, kemňouky, nazdar lidi, zdraví vás Inade a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 36. Jak jsem šla na špatnou hodinu angličtiny. Takže opět to bude zase takový něco, jak jsem prostě zkrátka někam vtrhla a pak mi došlo, že tam nemám co dělat. Ale než se k tomu vůbec vrhnu, tak to zase je taková organizační věc, jak zbytek tuto roku bude vypadat. Já totiž mám ještě naplánováno několik věcí mimo, než jenom do natáčení práce, a to myslím, že mám prostě naplánováno napéct ještě nějaký dvě věci, trdelník, ještě nějaký, jak to říct, vánočky, co vypadají přitom jako housky z vánočkového těsta, doufám, že se chápeme. A ještě na praxích práci, no, takže říkám. A naštěstí mi dvě věci odpadly, dvě videa. Protože jak jsem tam zkrátka pořád dávala ten podstavec do toho gauče, tak se to prostě promáčklo a už to tam prostě vůbec nedrží. Takže jsme právě momentálně dotancovali. Tím způsobem, že to nemůžu prostě už natáčet a dát ty zbyt dva songy na ten YouTube. Tancovat můžu, ale na ten YouTube už to dát nemůžu. Ale v jednom ohledu je to dobrý, že už mám o ty videa mít. Takže zkrátka, do toho roku bych nějak chtěla udělat ještě jeden díl z těch komických příhod. A pak ještě tři takový vánoční díly a nějak se prostě rozloučit prostě na tu ten rok, nějak to dobře pěkně uzavřít a pak jenom prostě veselý Vánoce a blablabla, vždyť to znáte, jak to pak bude. A teď už konečně můžu jít na věc. To jsem prostě měl mít první hodinu, nebo to možná byla dokonce nultá hodina, což by bylo ještě horší, což se pak dozvíte, proč by to mělo být horší. Tak jsem zkrátka šla na angličtinu. Vylezla jsem teda do čtvrtého patra a tam nikdo. Už to bylo divný, že nikde nikdo. Tak teda čekám, nikde nikdo. A tak teda volám. Tyjo, kde pa máme angličtinu? Už jsem začala obvolávat. Jako, co pa se děje? Třeba blbec se byla asi v půl pát, šestý kvůli tomu. Protože jsem myslela, že normálně je to ta nultá hodina. No a teď bych musela jít pro rozvrh, abych to věděla přesně, ale to je bez tak stejně jedno. A tak jsem si tedy jakože myslela, že bychom mohli být třeba spojení. A tak jsem tím pádem šla do druhého patra, úplně jsem tam vtrhla zase. A pak, pardon, já jsem si spletla, v jaké jsme učebně. A tak jsem teda si sedla, jak mi to mnoho chvíli nedošlo, i učebnici jsem si vydala. A pak se takhle rozlížím, takhle. A pak, Ježíši Kriste, ty to je ta opačná skupina, já tady nemám co dělat. A pak, pardon, já jsem tady blbě, na stranu. Takže takový malý divot, jako jsem tam způsobila. Ale to na to nebylo to nejhorší. Nejhorší bylo, když jsem pak zjistila, že na bakaláři bylo napsáno, na který jsem se zase opět chytře nekoukla, že máme až mi druhou hodinu. Prostě byla nultá, první to byly ty dvě, ty angličtiny a na první skupině, nebo prostě na naší skupině úplně angličtina odpadla. A to já právě netušila, já jsem automaticky sála v šestý. A nejhorší pak bylo, že jsem prostě tam neměla co dělat. Tak se stalo to, že jsem tam venku čuměla nevím jak dlouho. No, dvě hodiny, tak to máme 90 minut. Tak to je hodina a půl. Takže skoro dvě hodiny jsem tam venku čuměla, div, že mi neupadly nohy. Ono to bylo tak dlouho, že už ani nevím, jak dlouho to bylo, ale mě jsem fakt trpělivý člověk, že jako mě nezačalo hrabat. Ano, hrabat by mě mohlo začít hledat tak, kdybych třeba blbec neměla mobil. Jako to taky je celkem dost běžná věc, která by se stát mohla. Ale jak bych přece věděla, v kolik jde autobus, ne? No, nebo spíš takhle, že bych měl obyčejný mobil zase. Zase to sem uvádím už po druhý tu ten případ, ale ještě, že už prostě dávno nemám ten obyčejný mobil, protože jako v dnešní době to by mě prostě kleplo. To by bylo, že to by mě prostě kleplo po pěti minutech pro zvání diamantů. Jako pak mě by hráblo, že už bych úplně takhle, aaa, to je doba, já šušumar, já
že já kretén jsem se na ty bakaláře nekoukla. A ty tady čumím na kreténa, nemůžu ani si zahrát nějakou poďanou na mou, protože mám jenom ty poďan diamanty na tom švejdu malým. V dnešní době, proč mám se krvěná v roce 2017 letech, ještě pořád ten starý pidiš mít jako ve 14. Ne, samozřejmě, to dělám jenom tak, jak bych začal dělat, kdybych ten mobil měla ještě pořád ten starý šmejt, co se mi už do ruky nevejde. Ale dočkal jsem se a pak zase říkám, tyjo, já tady normálně čím měla celý 2 hodiny. Pak to bylo samozřejmě vtipná historka z toho. Já říkám, já myslela, že tam mám bejt, prej, tak jsem tam vlezla, pak jsem vlezla zpátky, když jsem si uvědomila, že to nemám co dělat. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště. Pořád ještě zatím v tuto ruce, takže nazdar.